Obrázky prvních praporců, předchůdců dnešních státních vlajek, se objevují ve středověkých knižních malbách a také na pečetích a mincích. Připomínají praporce nesené v bitvě k označení vojenských oddílů. Majestátní obrazy knížat vyjadřují symboliku vládce při veřejné státní reprezentaci. Takovým patří obraz světce knížete Václava v korunovačním Vyšehradském kodexu z roku 1086. Insignie moci jsou zde trůn a kopí s praporem. Na minci denáru z Pitihněva II., který vládl v polovině 11. století, drží kníže kopí jako atribut moci. Kronikář hovoří v souvislosti s bitvou u Chlumce v roce 1126 o tom, že na takzvaném svatováclavském panovnickém kopí byl zavěšen praporec svatého Vojtěcha. Z toho bývá dnes usuzováno, že význam praporce na knížecím kopí byl až druhotný. Praporce s heraldickými figurami se pak užívaly jak k slavnostním účelům, tak ve vojenské a námořní symbolice. V roce 1828 vznikla habsburská císařská vlajka, sloužící k reprezentaci celé panovnické dynastie. Mnohem později se vlajka začala užívat například i pro označení automobilů členů panujícího rodu. V moderní době vznikají nové symboly, národní prapory a státní vlajky. Během první poloviny 19. století se v českých zemích rozšířily bílo-červené zemské prapory, které od roku 1848 bývaly považovány za symbol národní. Bílá a červená jsou tradiční barvy západních Slovanů. Tyto barvy vycházejí také z původního panovnického znaku. Různé úpravy zemské bílo-červené vlajky se staly symbolem v československých zahraničních legiích během první světové války. Modrý klín vymyslel a přidal do vlajky výtvarník František Kysela. Modrá barva patří také do symbolických barev Slovanů a na československé vlajce měla připomínat Slovensko. V letech 1918 až 20 plnila červeno-bílá vlajka roli československé státní vlajky a v období od 13. března 1990 do 31. prosince 1992 byla červeno-bílou vlajkou České republiky. Zánikem československého státu se uvolnila červeno-modro-bílá vlajka a proto ji mohla převzít Česká republika. Vlajka se od praporu liší tím, že je dán přesný poměr jejich rozměrů, šířky k délce. Ústavní zákon z 30. března 1920 stanovil státní vlajku ČSR v horní polovině bílou, v dolní červenou. Modrý klín u žerdi sahá do poloviny celkové délky. Poměr délky k šířce činí 3:2. Od 1. ledna 1993 se tato vlajka stala státní vlajkou České republiky. Prezidentská vlajka má již od doby svého vzniku po první světové válce čtvercové rozměry. Její podklad je bílý, opatřený plamenkovým lemem ve státních barvách. Na stuze je heslo Pravda vítězí, které navazuje na husitské Pravda páně vítězí. Do státního znaku je navrhl v listopadu 1918 Jaroslav Jareš a za druhé světové války vzbuzovalo naději i v nejtěžších chvílích a lidé si je začali spojovat především s prezidentskou vlajkou. V roce 1990 v období České a Slovenské federativní republiky bylo na přání Slováků přeloženo do latiny a znělo Veritas vincit. Od roku 1993 je opět na prezidentské vlajce heslo Pravda vítězí, napsané na červené stuze, doplněné lipovými ratolestmi.